Ten zápas by se mohl vyvíjet jinak, kdyby za stavu 0-0 Dominik Kostka naložil se svojí jasnou příležitostí jinak, než naložil. Nakonec trefil tyč. Myslíš, Marku, tak jak sleduješ tvůj bývalý klub, tedy Spartu, v současném rozpoložení, že by to byla velká komplikace, kdyby Pardubice vedly? Myslím si, že by to byla velká komplikace. Já jsem to včera sledoval bedlivě, protože my máme Spartu teďka doma. Takže mě to zajímalo, jak budou vypadat, a zajímalo by mě to moc, kdyby inkasovali jako první, jak by si s tím poradili, protože znám, jaký to tam je, to publikum potom taky úplně tolik nepomůže, takže určitě by to bylo složitější, ale to je ale. Ty jsi vytříbený technik, co říkáš tomu způsobu zakončení kostky? To bylo správně, to takhle narvat nártem? No, rozhodnul se, že to propálí, a jako kdyby to tam padlo, tak všichni řeknou, že zvolil jako ideální zakončení. Ale možná ono bych to tam nepadlo. Podobně, nevím. Podobně, možná. Líbí se vám tahle ukázka z Tiki Taka? Pusťte si další na kanále O2 TV Sport.